a všichni zapomeneme. Historie zajisté také. Překvapujete mě, veličenstvo. Pomazaní chybu nepřiznávají, natož aby je pak napravili. Doufám, že záchrana vašeho života nebyla mou druhou chybou. Marie, královno Skotská, Francie potvrzuje váš budoucí sňatek s naší zemí. Až bude vyjednávání... Děkuji vám, milosti. Skotsko je též potěšeno. Zvláště, když tentokrát nechá můj strýc svést veškeré vyjednávání mne. Pro Krista. Marie, nemyslím, že... Zapojením se Skotska do řešení vašich velkých potíží s Portugalskem a zabráněním pochybné popravě diplomata jsme nejen odvrátili válku s Anglií, ale také jsme zamezili velké ostudě našeho spojence, Francie. Proto jsem si zcela jista, že nyní vylepšíte podmínky a vy nasnažíte se, aby byl spojenec před Anglií v bezpečí. Ano. Zajisté. Pokračujme. Pokud jde o půdu ve vašem věnu, má Francie zájem o jistý další majetek skotské koruny. Výborně, Marie. Už máš všechno, co Skotsko chtělo.